Tak už to bude? Jo. Tak já čekám. Okay. Mu to pošleš do dosáhnění. To fakt hezký. Z ráje jsem utekla, teď mířím do pekla. Půlka cesty za mnou, půl přede mnou. Hezky. Peru tě strhlými, nůžkami ostrými. V zádech cítím bolest, nesnesitelnou. To je fakt dobrý. Mám spoustu a přírodou tiše jako myš. Píseň Papikandu, tuto noci slyšíš. Pustí. Bůh odpustí, ač mi neviny, srdce buší, jak nechlipí telegraf. I v dálkách mluviny. Ale to víc nahlas trošku. Tak nahlas trošku. Ráje jsem utekla, teď mířím do pekla. Půlka cesty za mnou, půl přede mnou. Peru tě strhlými, nůžkami ostrými. V zádech cítím bolest nesnesitelnou. Ráje jsem utekla a nevrátím se víc. Pustí, tak to chce potleskne kluci, ale to je jako aplaus, ty vole. V té Belgii to musí být vyprodaný ty koncerty, ne, když tam koncertuje. A anglicky třeba. Anglicky? No třeba zpívám o One Direction. Fakt jo? Jo. Tak jsem s ní. Proč? No, protože už jste nás teď nabudila touhle písničkou, to byla fakt super. A... Cože, že? Já si teprve... Tak začátek aspoň. Ach jo, Aspoň začátek. lidi fakt. A nahlas pořádně, jak to jde slyšet hezky. No. Tak jsme si to mohli dát na vyzvánění. Nesmíš o tom mluvit, ale že jo? Já nebudu. Já už zpívám od 2 let. Hezky od 2, jo. Já ještě neuměla ani mluvit, vedu. Já vervou jsem mluvila pořádně. A zprostě. Hezky. A nahlas. Tak my vám děkujeme za vystoupení, to bylo fakt super. Třeba se uvidíme někdy na tom koncertě, doufám, že dostaneme ty VIPčka aspoň, že? Dobře, tak díky.